Chce pizza. Je pizza. Jo, teplice. Hurá do školy. Těmito slovy se v Dubí loučili 1. září s prázdninami. V parku u kostela Panny Marie byl pro děti připraven dvouhodinový program s divadlem Krabice Teplice. Pohádka, do které se děti aktivně zapojily, měla velký úspěch, ačkoliv slunečné počasí si zrovna vzalo dovolenou. Pro každého školáka byl připravený dáreček, aby byl návrat do školy přece jen o něco příjemnější. Malý balíček se sladkostmi a psacími potřebami si převzali všechny děti. Po pohádce následovaly workshopy a zábavné dílny, ve kterých se děti učily mimo jiné výrobu obřích bublin.